Komunismus je představa o humánní demokratické společnosti, která ve které nebude nerovnost. Co bylo, nebyl komunismus. Já jsem tady žila celou tu dobu a vím, jak to bylo. Jo, a to, co dneska je, prostě to, co si vymýšlí, takový nesmysl, takový nepravdy. Jo. Je to smutný, no. A pojďme! První máj se ve čtvrtek slavil na několika místech v Praze. První oslavy začaly hned ráno na výstavišti. U Křižíkovy fontány se sešly přibližně 2000 komunistů. Na převážně starší příznivce této strany čekal program v podobě řeckých písní, projevů a občerstvení. Myslím si, že ti, kteří tvrdí, že ten svátek je minulostí, dělají své přání otce myšlenky. První máj pro mě znamená jeden z nejkrásnějších svátků v roce a jsem ráda, že jsem tady mohla být mezi těma lidma, kteří mě mají rádi, což je pro mě ohromná věc. Vytvoříme tady ulicu Hanby, která má symbolicky znázorňovat jasný nesoulas s touto ideologií. My jsme komunisti, to vám vadí, že jo? Vy jste ideologie, já vám do toho majzlu, vole. Před branou výstaviště se utábořili příznivci Národní strany. Přicházejícím komunistům se snažili rozdávat letáčky a pak se vydali přímo do centra jejich shromáždění. Jaký metal, pane, za co jste je získal? Koupil, jo? Ano. To se taková věc dá koupit, jo? No, nevím. To by se mělo získat, ne? Myslím, že jo, já si taky myslím. Paní předsedkyně má taky, podívejte. Prostor, jo, Kuba, hlavně je tam prostor. Ano. Pokračujeme. Střelecký ostrov zase patřil anarchistům. Skupinka asi 200 jejich členů se po hodině vydala na pochod centrem města. To je připomínka dne boje za sociální práva, právě za ty práva, které jsou dnešní vládní reformou celkem brutálně oklešťovány. Anarchie! Pořádek bez vlády! Anarchie! Pořádek bez vlády! Na nedalekém Žofíně zase vznikla tiskárna triček. Zástupci sdružení dekomunizace.cz tu vyhlašovali výsledky grafické soutěže Nechci mít na triku další totalitu. Jan Ambroš a vítězný design nezapomeneme. Na pořádek v ulicích dohlíželo zhruba 5000 policistů. Situaci ze vzduchu monitoroval také vrtulník.